den, zdravíme vás z Kladna. Jak už jsme v minulých dílech zmínili, většina značek parfému je spojená s jménem nějakého modního návrháře. A ne jinak je to u Moschina. Dokonce Moschino byl bývalým spolupracovníkem samotného Gianni Versaceho, o kterém jsme se bavili minule. Konkrétně byl jeho ilustrátorem. No a Franco Moschino se osamostatnil potom v roce 1983 tím, že založil vlastní firmu a vlastní značku. Proslavil se svým postojem vyjádřenými slovy: nemůžete-li být elegantní, buďte alespoň extravagantní. No na tom něco bude. Bude. Mm-hmm. A přesto se snažil vytvářet i módu na každodenní nošení. Tomu i odpovídá jeho řada Cheap and Chic, která přes svou cenovou přístupnost není o nic méně inovativní. Pro svou nápaditost byl nazýván Jean-Paul Gaultierem italské módy. Krátce před svou smrtí vytvořil ekologickou kolekci, konkrétně v roce 1994, z materiálů, které neškodí životnímu prostředí. Rok před svou smrtí pracoval na získávání peněz pro děti HIV pozitivní. U této značky nejsou klasické linie, jak jsme byli zvyklí předtím, ale jsou to většinou linie flakónů, které nesou všechny název Moschino a dělí se už pouze jenom těmi flakóny, takže je to velice netradiční. A my tady dneska máme flakóny z řady právě toho Cheap and Chic, který byl jako první. Já už jsem bohužel nenalezl tu původní vůni, dnes se pravděpodobně už do Čech nedováží, ale je to tady ta malinkatá, která byla červená. Je to vlastně ta linie Cheap and Chic a od ní byly potom odvozeny tyhle ty další vůně, kde každá se jmenuje úplně jinak, ale je to pořád Moschino odvozené od Cheap and Chic. Další linii je například Fresh, který vlastně byl odsouzen společností, hlavně kvůli jeho tvaru flakonu, který připomíná každodenní práce a vypadá jako rozstřikovač pro Mr. Proper. Takže Moschino, pokud nemůžete být elegantní, buďte alespoň extravagantní, tohle přesně splňuje. Především jeho flakóny. A co vůně? Jsou elegantní? Vůně jsou elegantní za rozumnou cenu, samozřejmě i velice extravagantní. Zrovna to Cheap and Chic bylo velice extravagantní. Já ještě takhle, když mám tu miniaturu, zkusíme vzali ještě voní aspoň trošku, se mi povede. A, povedlo. Myslím si, že to je zlomený. Honziku, když už jsme se k tomu dostali, samozřejmě je to velice starý vzorek, řekněme. Vysvětli, co to znamená zlomený parfém. Zlomený parfém znamená, že už mu uběhla jeho trvanlivost. Děje se to opravdu u tady těch miniatur docela často, protože oni mají jiná víčka, jsou jinak balený, jsou to fakt miniatury, takže opravdu se omlouvám. Myslel jsem, že ještě z toho vymáčknu poslední ždibec, ale bohužel, kdyby jsme asi měli takhle velký, a měli bychom ho v temnu, v chladu, což i ostatně máme třeba tyhle ty miniatury, tak bychom možná ještě z toho staršího vymáčkli tu poslední, ten závan toho Cheap and Chic, ale bohužel u tady těch nikdy nemáme 100% jistotu. Jak dlouho bys řekl, že je taková trvanlivost parfému vlastně průměrně? To je právě to. Nikdo nikdy ti záruku nedá. Říkám, záleží na skladování. Jsou vůně, které vydrží 10, 20, 30 let. A jsou zase vůně, které ti vydrží 3 roky. Minimální, ale ta trvanlivost by měla být 3 roky. Já jsem si vzpomněla například, my jsme tady měli ten parfém Kroku Tigra. Ano. Z roku 98. A ten opravdu vůbec zlomený nebyl. To byl parfém, který se jmenoval... Byl to Kenzo Jungle. Přesně tak. A právě to byl ale tester. Mm-hmm. Že byl to klasický flakon, nebyla to takováhle miniatura. Mm-hmm. U těch miniatur to bohužel fakt hrozí. Takže obecně nemůžeme říct vlastně, jak dlouho vám váš parfém vydrží. Musíte to
poznat podle vlastního nosu. Určitě. Ale máme tu odvozeniny toho parfému, kde máme Chic Petals. Mm-hmm. To jsou vlastně kytičky zase. My se těch kytek většinou v tom parfumeristickém světě moc nezbavíme, protože květiny inspirují řadu těchto návrhářů a vlastně příroda celkově. A vlastně ohrožené druhy se musí chránit. Takže se dneska už nepoužívají a naopak se ty složky syntetizují. Mm-hmm. Jaký tady máme ten velice extravagantní flakonek? Je to So Real. Mm-hmm. A jak se viděla, tak Moschino má velice extravagantní a zároveň elegantní. Tahle vůně je velice květinová, je. Ještě možná víc než ta červená. Myslíš? Mm-hmm. Mně tedy přijde, že ta červená je víc do sladka, tohle jsou takové jiné trošku ty květiny. Jsou jiný, tadyhle jsou takové jako luční kytky mi přijde a tohle jsou, ještě když bychom věděli, co znamená anglicky petals, tak to... Petals jsou poupata. Poupata, Ano, jsou to poupata vlastně takových jakoby... Jo, spíš zahradních květin zase bych řekla. Určitě. Mm-hmm. A potom tady máme I Love Love. Miluji lásku, to je ano. Krásný název. A to je takový parfém, který my třeba osobně máme vždycky v nějaké akci na Valentýna, protože se k tomu hodí. A co doporučuješ třeba jako mužům, kteří přijdou na Valentýna právě koupit takhle parfém ženě? Je to vždycky individuální. Buď přijde muž, který ví přesně, co jeho žena používá, nebo přijde muž, který absolutně neví, co jeho žena používá, a potom jsme tu my, kteří to musíme za něj žehlit. Přesně tak. Takže jak to uděláš? Zeptáš se třeba, jak ta žena vypadá, nebo jaký má temperament? Buď temperament. Nebo se spíš ptáme, co má ráda. Mm-hmm. Jsou i tací, kteří přijdou, dejte mi to první, co vás napadne. Mm-hmm. To jsou ale, já tomu říkám, zoufalci, kteří svoji ženu vůbec neznají. Mm-hmm. Jo. A nebo prostě na Valentýna je nejjednodušší vzít něco, co se jmenuje I Love Love, že jo? Určitě. A potom zde máme dva další parfémky, které jsou extravagantní. Řada lidí se nás ptá, jestli to jsou parfémy pro děti. Nejsou to parfémy pro děti. Je to další řada Toy, kde jeden malej medvídek, který ho tady nemám bílý, je pro ženy. Ten se jmenuje Toy 2. A potom je tu Toy Boy, který je pro muže. A když jsem viděl celkově, když jsem viděl reklamu na něj a viděl jsem celkově vizuály, tak jsem říkal, to k sobě vůbec nejde. Protože je tam hravost medvídka a vzadu je chlap v koženém oblečení, takový tvrdák. No to je ten Toy Boy, ne? A to je ten Toy Boy. No to je on. A ono to je velice díky tomu extravagantní to spojit, to dva elementy, ale ty vůně jsou úplně úžasný. Vlastně tvůj kolega Radim, který byl tady se mnou, tak si dokonce zde toho Toy Boye pořídil. Pro sebe. Pro sebe. Mm-hmm. Protože se mu strašně líbil a rozhodl se pro něj. A dodne se s ním voní. No ale je pravda, že ta dámská vůně je velice příjemná. Je taková hravá. Mm-hmm. Něčím tě jakoby dráždí. Mně to připadá taková jako vůně, jako když bys skočil do polštářu. Nějak tak jako už tak jako skočíš do těch polštářů. Ale jenom v koženém oblečení. No, s bičíkem. A máš tady Toy Boye. A o tom to je. Takže pro tebe Toy 2, pro tvého partnera, manžela Toy Boye. Uvidíme. Uvidíš, protože toho ti dám očichat teď. A myslím si, že z něj budeš nadšená. Rozumím tomu. Je tam velice výrazná vůně pepře.
kterou jsem ještě nikdy u žádného parfému tolik necítila. A je to opravdu velice zajímavá vůně a mohla bych ji doporučit všem mužům a i těm dominantnějším, kteří nejsou jenom toj boji. Ale dokázala by si představit pro tebe toho bílého medvídka, pro sebe, pro manžela černého? Dokázala. Určitě jo. Tak to jsem rád. My se s vámi tímto loučíme, chystáme pro vás další díly a budeme se těšit zase někdy na viděnou. Mějte se hezky, budeme se těšit. Ahoj! Ahoj!